teďka nevyšlo dlouho video, ale teď se to změní. Dneska tady bude další recept, konkrétně s listovým těstem jako minulé video, ale nebudou to jablečné šátečky, ale banánové. Bude to něco jiného, protože tam je i šlehačka. Takže co budeme na to potřebovat? Budeme potřebovat listové těsto, potom banán a šlehačku. Já mám smetanu ke šlehání, ale kdyby někdo měl už hotovou šlehačku, tak ji může mě použít. A já jsem si koupila smetanu ke šlehání, protože je kvalitnější. No a potom takový ty doplňky, jako jsou mixér na to, abych si rozšlehala smetanu, a potom cukrářský sáček. Kdyby někdo neměl ten cukrářský sáček, tak když tak tam jenom dáte lžičkou, ale lepší je ho mít. Takže jako první si rozbalíme listové těsto a rozmotáme si z toho obalu. No a teď si vezmeme nůž a rozkrajíme si to na čtverce. Já nevím, jak velký, takže já si to jen tak jako předkreslím. A udělám tam asi tak 3 čáry, takže tam budou 1, 2, 3, 4 ty sloupečky. A tak to vypadá. No a potom si rozkrojím jenom už takhle ve prostřed, aby z toho vznikly jakž tak čtverce. Takto. A potom si už vezmeme jenom jeden čtverec a takhle si to rozkrojíme na 2 trojúhelníky. Akorát nerozkrojíme to úplně, jenom si tak jako předlohu, protože by to správně jakože mělo potom po pečení držet u sebe, ale nevím, jestli to bude držet, když tak se to nějak trošku rozpadne. A potom si už vezmeme jenom jeden ten trojúhelník a předáme to na ten druhý. Nemůžeme to úplně splácnout, protože to pak bude taková, jakože když si vezmete třeba mušli, tak taková střížka, tak aby to tam drželo. A takhle uděláme všechny čtverce. No a teďka, když už máme všechny čtverce hotové, tak si to všechno přesuneme na plech. No a tak to vypadá. Troubu se nahřejeme na 185 stupňů. No a ještě než se nám nahřeje trouba, tak si vezmeme vajíčko a rozklepneme si ho do hrnčku. A rozklaftáme ho. No a natřeme to na ty trojúhelníky. Měly by vám vzniknout 8 kusů. No a mezi tím, než se mi pečou ty trojúhelníky, tak jsem si našlehala smetanu. No a jako další krok přichází na řadu banán. Ten si rozkrájíme na kousky. Já doufám, že mi bude stačit. Měla jsem podle mě vzít 2, ale snad si odkrojíme ty kraje a nakrájíme si je na kousky. Aby nebyly úplně tenonký, ale aby taky nebyly úplně široký. Tak to mám nakrájený.
No a ještě jsem zapomněla říct, že kdyby někdo měl už doma hotový karamel, nebo by si do toho chtěl dát slaný karamel, tak si můžete normálně rozstavit cukr na pánvi a udělat si domácí karamel. Já teda si karamel nechci dělat, ale já místo toho tam dám med. Nemusí to tam být, ale myslím, že to tam bude dobrý. No a teďka si už můžeme dát šlehačku do cukrářského sáčku. Vezmu si lžičku. Uvidíme, jak to tam půjde dát. Já to tam nebudu plnit úplně hodně, aby mi to nevyteklo. A potom si to zmáčknu dolů, aby to teklo. A trojúhelníky si v troubě otočíme. Takhle si teda vezmu jeden trojúhelník. A tak to vypadá, když už to je upečený. A od té špičky si to rozřízneme. Zkusím tak polovině a není. Zkusím to. Možná chvilku můžu nechat. No to nevadí. Takhle. Tak ještě to, co jsem nevydala, tak jsem tam ještě chvilku šoupla. Než dodělám tejto, takhle bude to takováhle jako mušla, když si představíte. Tady jsem se ještě rozstavila med a vezmu si lžičku a trochu toho medu tam dám. Tak. A teď se vezmu sáček s tou šlehačkou a udělám tam takový bublinky. To bude trošku těžší, ale ne, je to dobrý. A teď tam dáme ten banán. Ten banán nejdřív měla dát a potom tu šlehačku, takže u příští toho trojúhelníku tak to udělám obráceně. Dám tam, teď už kolik mi tam vejde. Teď dám 4, ještě třeba 2. A teď tam mám ještě trošku ty šlehačky. To mám. Určitě se mi tam ty víc povedou, protože tady to je první pokus a potom to ještě můžeme ocukrovat. Teď už to mám takhle nastavený na těch talířkách a vezmu si močkový cukr, jenom vanilkový a sítko a jenom si tak cukru. To nemusíte dělat, ale tak, když to chcete být hezký na tom talíři, tak to je dobrý udělat. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak dejte odběr a like
a já se budu těšit na další videa. Ahoj!